propagační jízda pořádaná regionem Orlicko-Třebovsko byla letos naplánována na pátek 21. května. Od 7:30 se na Mírovém náměstí začaly postupně scházet první fandové cyklistiky, aby podnikly společnou výpravu k českopolským hranicím. I když díky pandemii bylo konání této akce do poslední chvíle nejisté, jeho organizátoři neponechali nic náhodě. Já jsem to nosila v hlavě prostě od ledna, takže spoustu věcí jsem měla dopředu jako rozmyšlených. Jo. Já jsem věděla, jak trička budou, věděla jsem prostě, co je potřeba udělat, když se to spustí. Takže když ta správní rada rozhodla, že ano, že letos jedeme, tak pak už to prostě všechno běželo jako na drátkách. Rozdáno nakonec bylo všech 160 kusů triček, z toho asi stovku si odnesli čeští cyklisté. Před startem na zhruba 50 km dlouhou trať účastníky na Orlicko-Ústeckém náměstí přišel podpořit také starosta města Petr Hájek. Kolem 8 hodiny se skoro 40 cyklistických nadšenců vydali směrem k českopolskému pohraničí. Ve stejnou dobu vyjeli další cyklisté také z České Třebové, Lanškrouna, Brandýsa nad Orlicí, Chocně, Žamberka, Vysokého Mýta a z obce Bačetín. Vyjíždělo se také z 8 polských měst, mezi kterými bylo například Klocko, Bystrica Klocka nebo Nová Ruda. Cílem všech byl hraniční přechod Orlické Záhoří Mostovice.